Ano, tady je nebezpečný souboj v rvačkách. 3 kaštanic tady budou bojovat. První je GZK tým. Nějaký kaštánek, to je jedno. Tady je další, to je Train Mario. A tady je Danval, taky Train, nebo já nevím. Tak. A souboj začíná. 3. Jedem, moči, jedem. Ano, to vypadá napínavě, do toho, do toho, jedem. Kdo to dává to někdo? Dává to někdo? Dostává Roman. Co pak je s Romanem? GZK. Ano, do sebe. Do sebe si. Tam to asi zábá, jak to tak vidím. Do sebe. Jdem dál velký. Dva do jednoho, straby. Ano, konec kola. Tak, uvidíme, jak vypadá ksít po Romanově. No, jsou tam nějaký zlí, Mario. Tam vypadá šušen z nosu. A Dan. To vypadá jaký bůvo, to je hrozný. Ano, jeden, další kolo. Ping, další kolo, jedem. Okay. Konec, Oši, konec.